Dámy a pánové, já vás dneska nevítám u našeho nového redakčního podcastu. Já vás dneska vítám v Brně, kde aktuálně startuje Motosalon 2024. Náš stánek je hned tady naproti stánku BMW, což znamená, že my tady z našeho stanoviště koukáme na tuto absolutně luxusní stavbu BMW 1.8 CSL Artbike. Krásný kus. No ale kromě toho, tak jsou tady pochopitelně novinky. Jedna z těch nejočekávanějších, BMW R12, nový cruiser postavený na platformě 90, potažmo je to nová generace 90, ze který vzešlo právě i ta R12. No a 90 jako takový, to, co znáte a milujete, tak stojí přímo tamhle, nahatá verze se zlatýma vidlema, nějaký další deriváty, na který jsme byli zvyklí u předchozí generace, ty by měly následovat. Přesouvám se tady k modernějším strojům, a sice k nový S1000XR. Tohleto je, byť se to tak nemusí zdát, vlastně ta mild verze, protože hned vedle tak stojí M1000XR. Třetí přírůstek do rodiny M motocyklových bavoráků a naprosto skvostná, silničně sportovní motorka, na který můžete být extrémně rychlý přes celou Evropu a při té příležitosti vzít pár okruhů. No a potom je tady samozřejmě velká výstava cestovních endur, korunovaná jak jinak než R1300GS, a ta je tady dokonce v několika provedeních, nechybí ani starší verze, a potom F900GS Adventura, F900GS a základ F800GS. Pokračujeme stánkem CF Mota, kde se nachází 800NK, novinka, která bude zajímat spoustu z vás, a hned vedle malej elegantní cruiser 450 CLC a hned za ním velká novinka očekávaná 450 MTRX, což vlastně vypadá jako takovej malej dakarský speciál. Myslím si opět pro spoustu lidí velmi zajímavá novinka. Tady za páskama je tady 125NK, nádherně vybavený 125kový koncept. A jenom opodál dokonce 450 SRS, to znamená ta nejnabitější verze juniorského supersportu s letmo uloženým zadním kolem. Nádherný stánek hned kousek od předchozích představených má Indian. Nechybějí tady samozřejmě ty stálice v nabídce, a jelikož nemá úplně žádnou zásadní novinku, tak Indian hlavně láká na speciální motorky a přestavby. Jsou tady závodní přestavěný FTRka, tady takový silničně upravený, je to hromada karbonu, je to nádhera, stojí to za zhlídnutí, a hlavně je tady tahleta příšera ze série King of the Baggers. Tohle jsou motorky, které se vám jen tak nepoštěstí si prohlídnout, tak určitě stojí za navštívení stánek Indianu. Suzuki má svůj stánek narvaný motorkama, nechybí v podstatě celý portfolio, samozřejmě v čele se všema novinkama. Tady je první z nich, Suzuki GSX8R, je to další motorka s tím povedeným dvouválcovým motorem. Potom je tady cestovní motorka, litrový GSX-S1000GX, tohle jsme hodně zajímaví na tu motorku. No a tamhle vzadu bude takovej, troufám si říct, bestseller na našem trhu, V-Strom 800. Ty motorky nejsou tady jenom na těch piedestalech, jsou tady i normálně, řekněme, rozhozený po stánku, takže se můžete přijít podívat, osedět, vyzkoušet, prozkoumat. Na stánku Royal Enfieldu tak můžete vidět novej Shotgun 650, další z řady Twinů 650 s velmi podařeným dvouválcovým motorem. Hned za ním tak stojí retro novinka Bullet 350, pro ty, kteří to mají rádi opravdu po starým. No a to možná úplně nejzajímavější tak je zatím skrytý. Tady pod touhletou velkou černou plachtou se totiž nachází novej Himalayan 450. Stánku Triumph vévoděj tady ty krásný starý veteráni. Ty rozhodně stojí za prohlídnutí. No a samozřejmě nechybějí i ty nejnovější motorky. Támhle je Scrambler 1200X, na druhé straně jsou nový 400, kde taky nechybí Scrambler. A těmhle motorkám už jsme se dost věnovali. Měli jsme představení statický v Praze a na 400 už jezdil Honzis. Kromě těchto motorek je tady ale zase skoro kompletní nabídka Triumfů, takže tady třeba vzadu nechybí ani Tiger 900 ve faceliftu, který si určitě budete chtít prohlídnout.
Tady to vypadá jako na stánku za Heleným tajemství, nicméně jsme u Harley Davidsonu, kde ještě neoplachtovali motorky. Tady za mnou tak stojí CVO Roadglide ST, to znamená ta našlapaná verze Cruiser vlastně ve sportovní variantě. Vedle toho novej Street Glide, novej Road Glide a tamhle za mnou pod plachtou tak je stavba Pepi Sršně, Public Enemy. No a pro milovníky cestovních endur tak je tady samozřejmě Pan America v nový verzi CVO. U Yamahy taky nechybějí ty nejzásadnější novinky. Tady je MT-09, dokonce i v té vymazlený SPčkový variantě. Hodně novinek má Tenerka, respektive hodně verzí a nechybějí tady i ty nový. Tady je verze Extreme, která je trošku nazdvihaná, trošku víc do terénu. Támhle je naopak víc turistická verze Explore. A poslední novinka Yamahy je taková, no, uvidíme, jak se jí bude dařit. Je to tady tenhle ten skútr Ray ZR s hybridním pohonem. Na stánku MotoGuzzi vévodí V7 Stone Corsa, speciální edice, a potom samozřejmě novinky. Je tady V100 Stelvio, čili nový moderní cestovní enduro postavený na platformě Mandela. No a samozřejmě i jejich retro cestovní enduro, což je V85 v nový verzi Strada. Italská Vespa přivezla inovovaný nový modely, tady je například Primavera ve verzi Mickey Mouse. A potom jsou tady taky luxusní speciální edice 300, konkrétně verzí GTS a GTV. Piaggio jako takový, tak sice žádnou vyloženě novinku nepředvedlo. Na druhou stranu je tady úžasný stroj, který se jmenuje My Mover, který nás opravdu zaujal. A podívejte se, jak funguje ta zadní náprava, to je docela dobrý, ne? Na stánku Aprilie je nejdůležitější novinka, tady RS457, což je doplnění celý té modelové řady RS. Původně jsem na tom chtěl sedět já, ale myslím si, že takhle to dopadlo přece jenom líp. Honda tradičně představila velký stánek, kde nechybějí všechny motorky a všechny novinky. Tady je třeba malej 500-kovej Hornet, nechybí 750-kovej Hornet, nechybí tady ani CB1000R a vedle něj už je novinka, novej litrovej Hornet. Pro fanoušky rychlého ježdění tady nechybí ani kapoty, novej lehce upravený Fireblade litrovej a nová navrátivší šestková CBR-ko Supersport. V pravý části stánku to už je věnovaný cestovním endurům, takže jsou tady Afriky ve všech svých možných i nemožných provedeních, nechybí ani Transalp a nebo nový NX500, což je vlastně faceliftovaný předchozí model 500. Honda klasický velký stánek, hodně motorek, je to pořád hala P, takže tady je rozhodně na co koukat. Říká se, že je nejmenší, ale nejkrásnější a mluvím tentokrát o stánku Ducati. Jsou tady jenom tři motorky, ale rozhodně stojí za to. Je tady nový Hypermotard 698 Mono, naprosto zkusný kousek. Potom velká multistráda V4, ale ve verzi RS, to znamená, že se v Ducati nezastaví naprosto před ničím. Cesták s motorem ze superbajku a potom i ten superbike. Je tady Panigale V4 ve verzi Bautista, což je replika vítězné motorky z roku 2022.